Krásný dobrý den, já vás zdravím z Amazonu, z Dobrovíze a já mám dneska moc milou povinnost předat cenu Amazon Star. Tak se na tu hvězdu pojďme podívat. Amazon Star je ocenění, které uděluje společnost Amazon svým zaměstnancům, kteří udělali v uplynulém roce něco výjimečného. Letos se Amazon rozhodl odměnit paní Mariu, která v době počínajícího konfliktu na Ukrajině poskytla pomoc těm, kteří to nejvíce potřebovali. Dobrý den, já vás moc zdravím. Já jsem Aleš Háma. Dobrý den. Dobrý den. A já jsem se dozvěděl, že vy jste letošní hvězda Amazonu. A já pro vás něco mám. Tak půjdete se mnou? Půjdu. Tak jo, tak jdem na to. Maria pracuje v Amazonu 5. rokem na oddělení balení zásilek. V této nelehké době se rozhodla nebýt lhostejná a pomáhat i na úkor svého komfortu. Ve svém bytě poskytla zázemí rodině a známým i s dětmi. A co víc, založila vlastní nadační fond na podporu Ukrajiny. Já vás tady zastavím a poprosím vás, abyste zavřela oči. A jdeme na to. Teď. Tahle ta sláva, ta je pro vás. A tady mám pro vás ještě něco. Pojďte se mnou, pojďte se mnou. Tram, tarada. A my pro vás máme dovolenou u moře s vnukem v hodnotě 40 tisíc za to, že jste letošní hvězda Amazonu. Ježišmarie, já děkuji. Já strašně gratuluju. Marie jsem nominovala, protože ten její příběh, její lidskost a hlavně to, jak je nesobecká, inspirovalo nejenom mě, ale myslím si, že by to mělo být inspirací pro všechny a nejenom v Amazonu. Mě je velkou ctí a jsem strašně ráda, že se stala ona právě Amazon Star pro tenhle rok. A o to víc, jaký má vztah s vnukem, že ho konečně může vzít k moři, že si konečně odpočine, protože ten odpočinek si zaslouží. Velmi si vážíme toho, že nejsme sami, kdo pomáhá. Naši zaměstnanci se rovněž zapojili. Příkladem toho je paní Marie, která z vlastní iniciativy pomáhá nezištně právě ve své domovině a právem si zaslouží ocenění Amazon Star.